také často balancujete, když stojíte na židli nebo na hromadě knih, nebo na vratkých labilních štaflích, nedělejte další kompromisy, vždyť to může být nebezpečné. Vyberte si Hammersmith Superleather. Jedinečný, praktický a jednoduše spolehlivý vysunovací víceúčelový žebřík, který se může okamžitě stát vaším dobrým pomocníkem. Superleather v sobě kombinuje 8 žebříků a lze ho použít ve 14 různých nastaveních, takže se zaručeně dostanete do všech koutů, kde to zrovna potřebujete. Můžete ho blesku rychle proměnit v zahnuté štafle, se kterými snadno dosáhnete na stropní osvětlení. Konečně můžete vyčistit lampy nebo vyměnit žárovky, aniž byste museli posouvat nábytek. A dokonce můžete umýt své auto, aniž byste poškrábali lak. Pokud ho používáte jako štafle, můžete ho doplnit o robustní pevnou plošinu. Ať už děláte cokoliv, své nástroje můžete mít vždy po ruce. Superleather můžete také snadno přeměnit na malé lešení, například při malování. Můžete ho použít i jako další pracovní plochu nebo jako přenosný pracovní stůl pro všechny práce kolem domu. Z Hammersmith Superleather je každá práce hračka. Můžete si ho mžiku přizpůsobit svým potřebám a spolehlivě a bezpečně ho používat třeba i na schodech. Vysoká okna jsou nyní snadno přístupná i zvenčí. Díky praktickým ocelovým podlážkám můžete mít nářadí vždy po ruce, takže se můžete rozloučit s neustálým lezením nahoru a dolů. Superleather je úžasně všestranný a je dokonalým pomocníkem pro všechno. Využijte výhod stabilní a bezpečné maximální výšky 3,4 metru, ať už prořezáváte větve stromu nebo provádíte jiné práce kolem domu. Superleather je vyroben z leteckého hliníku, takže je neuvěřitelně lehký, odolný a nerezavý. Protiskluzová guma na obzvlášť širokých nohách zajišťuje dostatečnou bezpečnost při jakémkoliv použití. Superleather je kompaktní, lehký jako pírko a snadno přenosný. Můžete ho snadno přenášet z jednoho místa na druhé a blesku rychle přizpůsobit svým potřebám. Je také prostorově úsporný, snadno se skladuje a vejde se i do zavazadlového prostoru.